Zelené hory ležel v slunci na pasece králíček. Stulil se tam mezi kořeny velikého pařezu a spal, jako by o světě nevěděl. Ale to víte, jak spí zajíci i králíci, s jedním okem otevřeným, jak se říká. A uši měl králíček otevřeny obě. Najednou zaslechl, jak docela blízko zapraskaly větvičky podrostu a funí tam nějaké zvíře. Medvěd, blesklo hlavou králíčkovi, ani nedomyslil a hup, zmizel v borůvčí. Nad pařezem se opravdu objevil medvědí čumáček pod veselýma hnědýma očkama. Nebyl to však medvěd, byl to jen medvídek. Medvídek Míša Kulička. Míša se jmenoval, jako se hoši jmenují, Jarka nebo Slávek. A Kulička mu říkali proto, že byl opravdu kulatý. Skoro jako míč, a když se batolil po krátkých nožkách, vypadalo to, jako když se kutálí. Po celém těle měl Míša lesklou, hnědou srst. Jen bříško měl bílé. To bílé bříško byla pro medvídka vzácná ozdoba. Ani Míšova maminka takovou neměla. A Míša by se byl rád, podle toho bílého bříška, jmenoval Bělobříšek. Ale ani medvědi si sami nedávají jména, a tak se nedalo nic dělat. Míša si musel nechat říkat Kulička. To však nebyla největší Míšova bolest. Nejvíc ho trápilo, že musí poslouchat. A to dělal strašně nerad. Byl přesvědčen, že předem už dávno všechno umí, a přece musel pod maminčiným dohledem a podle jejího návodu šplhat na stromy, plavat v jezírku, schovávat se a tiše se plížit, jmenovat a ukazovat, co je kde pro medvědy dobrého k jídlu, a také zase, čeho se i medvědi musí bát. Vždyť ono je mnoho a mnoho věcí, které musí takový pořádný medvěd znát a umět. Maminka se s Míšou moc nemazlila a zakusil od ní někdy při učení pohlavku, až ho z nich hlava brněla. Míšova maminka se jmenovala Barbora. A už z toho jména vidíte, že to sice byla vědice dobračka, ale také přísná a rázná. Tatínka Míša neměl. Toulal se mu někde po světě, jak to staří medvědi dělávají. Dnes byl Míšův slavný den. Poprvé se mohl pustit do světa sám. Ne, že by ho byla maminka už pustila z učení a z dohledu, ale najednou se mu ztratila. Večer před spaním se ještě rozběhla do lesa a Míša marně čekal na její návrat v jejich doupěti, ve stráni, mezi skálami, pod kořeny staré borovice. Už se setmělo a maminka nepřicházela. Sovy houkaly, netopíři a noční můry létaly Míšovi kolem hlavy a medvídek se bál
hrozně bál jako malé děcko, až se z toho strachu dlouze rozplakal a uprostřed pláče najednou usnul. Když se probudil, slunce už svítilo, ale medvědice dosud nebyla doma. Míša se konečně vydal do lesa sám. Vyhnal ho hlad a také se chtěl podívat na svět bez mámy na dozoru. Teď ráno ve slunci už nebyl les tak strašný jako večer za tmy a Míša se do něho rozběhl s náramnou kuráží a začal provádět právě to, co mu maminka zakazovala. Šplhal po stromech a plašil veverky. Houpal se zavěšen na věvích a přehupoval se ze stromu na strom jako opice. Ve vršku nejvyšší větve se dal dlouho kolíbat větrem. Cestou zahledl datla v práci. Počkal si, až ten krasavec v černém fráčku s červenou čepičkou našel v kmeni dutinu, pak ho vyhnal, kůru odtrhl a všechny brouky vybral sám. Vymyslel si i hodně nebezpečný žert. Házel šiškami po mysliveckém mládenci. Měl štěstí, že se včas schoval a že myslivec přičítal tu nezbednost veverkám. Potom však medvídka začal nemilosrdně trápit hlad. Žádnou radost už neměl z té krásy kolem, co byla platna, když se nedala jíst. Tu zahledl v trávě pod pařezem nádhernou houbu, urostlou, lákavě červenou. Skočil po ní a hltavě se do ní zakousl, ale až se leknutím překulil, jak prudce to sousto pálilo na jazyku. Medvídkovi vyhrkly slzy do očí a pusa mu zůstala do kořán otevřená. Foukal si přes jazyk, ale oheň se neochlazoval. Rychle žmoulal chomáče trávy, cpal si do hubičky chladnou hlínu, plival a prskal, ale dlouho, dlouho měl jazyk a patro jako v kovářské výhni. Sám se tak vytrestal, že nedával pozor, když mu maminka jednou ukazovala pálivou holubinku a varovala ho před ní. Seděl pak ve vysokém, hustém borůvčí a strhával z něho celé hrozničky sladké černé dobroty. Rozmačkával bobulky po jazyku a tišil palčivost z té ošklivé houby. Tu spatřil v trávě zase houbu, ale podivnou, bez nožičky a velikou jako medvídková hlava. Míša měl vztek na všechny houby na světě. Rozběhl se rovnou k té kouli, napřáhl prácku a bác! Bouchl do ní ze vší síly. Ale co to? Houba pod ranou praskla jako bublina na vodě a vyvalil se z ní mrak hnědého kouře nebo prachu, či co to bylo. Ten oblak hned zahalil celého Míšu a začal pálit do očí a štípat do nosu. Byla to prášivka a ten prášek, to byla samá droboulinká semínka té houby. Měl být Míša při matčině učení pozornější. Medvídek se ploužil po pasece a svět ho vůbec pranic netěšil. Byl unavený, utýraný, hladový. A tuhle zase nějaká houba, taková šedá koule bez nožičky. Ale tahle je celá kolem dokola porostlá bodlinami. Míša ji chtěl uctivě obejít, ale v tom udiveně stuhl. Houba sebou pohnula. Koule se protáhla a z ní vylezly drobné pracky a špičatý čumáček s čipernýma černýma očkama.
Z houby se vyklubalo zvířátko a to teď docela přívětivě pomrkávalo po medvídkovi. Kdo pak jsi? Ježek přece. Medvídkovi právě bolestně zakručelo hladem v bříšku. Nerozhodně přešlápl. Ty, Ježku, poslouchej. Nedal by ses ode mne sníst? Ježek se uchychtl. Ty jsi dobrý chlupáči. No co, pro mne za mne zkus to. Pust se do mě. A stočil se zpátky do bodlinaté koule. Míša se skláněl nad koulí zprava, zleva. Opatrně zkusil sáhnout na bodliny a pak se smutně batolil dál. Náhle se celý napěl jedním směrem a očka mu vesele zamrkala. Kolem starého pařezu se to hemžilo velkými žlutými mouchami. Maminka Barborka jim říkala včely a vybírala jim pro Míšu z hnízd med. Míša byl jedním skokem u pařezu, rychle hrábl do jeho dutiny popláslých s medem. Pracka se mu zabořila do čehosi šustivého a křehkého, jako by to byl zmačkaný papír. A z pařezu se vyhrnul hustý mrak těch velkých much. Sesypali se na Míšu a pustili se mu do kožichu. Běda, nebyly to včely, byly to vosy. V jejich hnízdě nemohl Míša met najít a bodali bolestivě a divočeji, než to dovedou včely. Prodírali se mu kožich až na kůži, lezli mu do uší a do nosu a jak křičel a ječel, i do pusy mu nalezli a všude štípali a bodali, jako by Míšu tisíc čertů vidlemi píchalo. Medvídek vyskočil a páděl přes paseku cesta, necesta. Letěl jako vystřelená koule. A to bylo to nejlepší, co mohl udělat. Vosy mu nestačily, ubývalo jich, až zbyly jen ty, které uvízly v kožichu. Míša běžel pořád dál, klopítal o kameny, narážel do stromu, ale nedbal. Čerstvá bolest se ztrácela v tom ohni z vosích žihadel. Klouzal, padal a kutálel se dolů až pod stráň a tam žuchl do potůčku, až voda vysoko vystříkla. Uf. Chladná voda byla nejlepším lékem na jeho nehodu. Zbavila ho zbylých vos a rychle mu vytáhla palčivou bolest z těla. Míša si našel příhodnou mělčinku a natáhl se do ní jako do peřin. Ze všech těch trampot ho přemohla únava, hlava mu klesla pod vodu a medvídek honem vyskočil, když mu voda vnikla do nosu. Vylezl na břeh, stočil se v mlází do kolečka, zabořil čumáček pod přední pracku, jak to také kočičky a pejskové dělávají. Vítr v korunách zpíval, jako mu maminka před spaním zpívávala. V polospánku se mu zdálo, že je zase v mámině náručí a že zase slyší její bručivou písničku. Spi, medvídku, spi, zavři očka svý. Máma bude s tebou spáti, rány boule pofouká ti. Spi, můj Míšo, spi. Spi, kuličko, spi, zamkni očka svý. Až se vzbudíš za svítání, dám ti medu ke snídani. Spi, zlatíčko, spi. A Barbořino zlatíčko spalo, jako by je ona opravdu v loktech kolíbala a jako by mu všechny jeho bolesti pofoukala.
Míšu probudil kránu hlad a chlad. Plástev medu na něho nečekala. Věděl, kde by se mohl dosyta najíst, ale to bylo místo, před kterým ho maminka mnohokrát varovala, oves na poli u Vasilovy chalupy. Vasil byl chudý sedláček, chalupníček. Měl stavení, políčko s brambory a ovsem přímo mezi lesem na Zelené hoře. Medvídek se přiblížil k poli opatrně oklikou od lesa. Usadil se mezi ovsem při samém kraji a jedl a jedl a jedl a jedl. A když už myslel, že je nasycen, dal se znovu do jídla a zase jedl a jedl. A tak pořád, až byl na prasknutí. Pak chvíli seděl jako bez vlády a jen odfukoval. Ale když se nasytil a odpočinul si, už mu zase začali hrát čerti v těle. Začal zvědavě pokukovat po Vasilově stavení. Vycházel odtamtud jakýsi podivný ptačí zpěv nebo křik, jaký Míša v celém lese ještě nikdy neslyšel. Kikriki, kikriki. Míša ještě nikdy neviděl kohouta. Od Vasilova dvora ho maminka vždycky držela raději dál. Když ho teď spatřil sedět na ohradě v celé kráse jeho pestrého peří s červeným hřebínkem a s ostruhami, vzpomněl si, co mu jednou říkala maminka, že Vasil chová husy a ty, že mají výborné maso. Jsou to prý celkem dobračky a dají se snadno chytit. Míša natáhl po kohoutovi packu. Pojď sem, huso, já tě s ním. Kohout uskočil. Kdo to, kdo to, kdo to? Klid se mi pryč, klid se mi pryč. Medvídek pokročil za ním a znovu se po něm natahoval. Jdeš sem, huso, já tě s ním. Teď už kohout neuskočil, ani neodpověděl, ale skočil Míšovi rovnou mezi oči. Zle by se bylo medvídkovi vedlo, kdyby se nebyl spasil útěkem. Kohout pak zmizel kdesi na dvoře a Míšu jeho zvědavost znovu přitáhla k ohradě. Dírou po vytrženém prkně spatřil přímo proti sobě otevřené okno chalupy. Uvnitř na kamnech v pruhovaných peřinách leželo cosi. Cosi ohnivě červeného. Teprve za chvíli Míša rozeznal, že je to červená srst na nějaké hlavě. Byl to chundel Vasilových červených vlasů a vousů. Kníry Vasilovi pod nosem poskakovaly, jak do nich funěl ve spaní. Kohout kokrhal splna hrdla, ale Vasila neprobudil. Hupl tedy do okna a křičel Vasilovi rovou do ucha. Teprve teď se Vasil několikrát převrátil z boku na bok a konečně si na kamnech těžce sedl. Tak ty nepřestaneš, uličníku jeden, dobrého člověka spát nenecháš? Padl zpátky na polštář a hned chrupal znovu. Ale kohout zas vyskočil, vletěl oknem rovnou na Vasilovu peřinu a znovu spustil křik. Vasil se vylekal, ty lotře z černého vejce. Ve vlastním domě člověk nejsladším raním spánkem dospat nemůže. No počkej, však já tě naučím. To už seděl kohout zas na okně.
Vasil popadl spod postele botu, takovou sedláckou z líka pletenou, a hodil ji po něm. Kohout uskočil a bota žuchla do ohrady vedle samé Míšovy hlavy. Medvídek honem ucouvl za ohradu, aby ho Vasil nespatřil. A uslyšel, teď už snad budu mít pokoj. Lehnu si, střímnu si, schrupnu si. Ale kohout se kradmo plíšil ke kyvadlovým hodinám, které visely na stěně blízko Vasilovy hlavy. Vyskočil, klovl do závaží, až se rozkývalo. Znovu vyskočil, znovu klovl a závaží se kývalo už velkým obloukem. A po třetí klovl a závaží. Tuk! Kleplo Vasila rovnou do špičky nosu. Vasil se ze spaní k smrti vyděsil. Co to bylo pomoc? Tak i vy takhle proti mně s tím rváčem kokrháčem, moji vlastní, moji nejbližší, jsou na mne jako na cizího. Vstal, vyvěsil z hodin závaží a znovu si lehl, tak teď už mě nebude budit ani rváč kokrháč, ani hodiny nepokojky. Lehnu si, zdřímnu si, schrupnu si, pospím si. Ale nepospal si. Kohout vylétl nad Vasilovu hlavu ke stropu, kde stál na poličce jediný talíř, pěkně pestře malovaný. Kohout nabral talíř křídlem a břink! Roztřískal jej o podlahu na tisíc kusů. Vasil vyletěl jako rozumu zbavený, propět ran do hlavy. On ten loraz mi roztluče můj malovaný talíř. Dědictví porodné matičce, poslední kus její památné výbavy, jedinou mou jídelní nádobu. Ale tohle ti přijde draho, ty čertův syne. A pustil se za kohoutem po světnici a pak po celém dvoře. Však já tě jen počkej, jen co tě dostanu. Stanu, brka ti vytrhám, že na tobě pírka nezůstane. Bude z tebe naháč, slepicím na posměch. Však on ti zajde, ten tvůj drzý křik, kterým dobré lidi ze spánku budíš. Starosti a trampoty zaspat jim nedáš. Sladké sny od nich zaháníš, do denní roboty je ženeš. Kohout v té chvíli zaletěl otevřenými dvířky do chlívku a Vasil tam skočil za ním. Ale v tom vyrazil zevnitř poplašený vepřík, vletěl Vasilo pod nohy, nabral ho nechtě na svůj hřbet a prchal s ním zděšeně napříč dvorem. Vasil, stejně zděšený, byl rád, když ho prasátko schodilo do prostřed louže u smetiště. Najednou bylo úplné ticho. Vasil ležel jako bez ducha. Pak si pomalu sedl a složil utýranou hlavu sklesle do dlaní, jaký já jsem nebožák. Tak hezky se nám tu všem spolu žilo v míru a pokoji. Všichni jste se u mě dobře měli, nikomu z vás jsem slova křivého neřekl, pírko v cestu nepoložil. I ty hodiny nevděčnice jsem jako oko v hlavě choval, pomyšlení jim dělal, kolečka a pera mazal, závaží natahoval, ručičky podle sluníčka vždycky nařídil. A co z té své dobroty od vás mám? Potlučené tělo posilnit nemohu, prosné kaše z čeho pojíst nemám. Jediný můj talíř řek, škodolipče si mi rozbil, budu muset hlady zahynout. Leda, že bych, jestli ovšem, to bych si snad, dnes je čtvrtek, v městečku je jarmark, mohl bych si tedy jenže zač. Ani
ani penízku ve stavení nemám a zadarmo mi na jarmarku talíř nedají. Ale počkejme, snad bych přece mohl. Vykrmil jsem já si na Martina husu, pěkně tučnou dlouhokrkou bělokřídlou. V městě mi za ní kupcová dá jistě půl dukát. Pod 40 penízků ji nedám. Za 20 si koupím na jarmarku talířů, za 5 se napiju sladké vodky, ostatek si schovám na zlé časy. A Vasil pomalu, pomaličku, pracně vstával. Achich, achich, toto bolí, toto bolí. Zdali pak já na ten jarmark dojdu. Zašel do stavení a Míša od ohrady otevřeným oknem pozoroval, jak si napekl na plotně bramborových placek. Pak natáhl gatě a líčené boty, druhou musil hledat u hrady, vyšel ke kurníku, vytáhl z něho pěknou husu, vsadil ji do nůše a nůši navrch převázal šátkem. Teď Míša viděl, jaký to on, Míša, byl hlupák, že si mohl splést kohouta s husou. Vasil se rozhlédl po všem hospodářství a loučil se zvířátky, tak tu buďte všichni s Pánem Bohem. Ohlídejte mi můj majeteček před zlým člověkem a divou zvěří. A než sluníčko zapadne za paseku, naschledanou. Zvedl nůši na záda, vykročil k vratům a jimi do lesa. Cestou se dal do zpěvu. Není husa jako husa, to je husa má. Jaká krása, tolik masa a co pepří má. Nač se ptáte, co mi dáte za ně doslova. Půl zlatníček, stříbrníček, paní kupcová. Půl zlatníček, stříbrníček, paní kupcová. Zpěv slyšel Míša ještě dál, ale slovům už nerozuměl. Vasil zatím zašel hluboko do lesa. Když si byl medvídek jist, že se ten člověk s červenými vlasy hned tak nevrátí, obrátil se zpátky ke stavení. Medvídek zkusil nejprve prolézt dírou v ohradě. Ta však byla na cvalíka moc úzká. Vrata byla zavřená. Ale Míša si věděl rady. Vyběhl po nachýleném kmeni staré hrušně, která rostla před vraty, rozhlédl se po dvoře, jeli vzduch čistý, pak hup, přes ohradu na dvůr. Kohout s ostatními byl naštěstí už v sadě, na druhé straně chalupy. Míša rychle vběhl do sínky a přivřenými dveřmi do Vasilovy světnice. Hodiny už zase šly. Závaží viselo na dlouhém řetěze skoro u země a Míša je zkusil zhoupnout, jak to viděl udělat kohouta. Napřed maličko, pak hodně, až se závaží rozletělo daleko na druhou stranu, pak se toužce s tou prudkým rozmachem vrátilo a Míša tak v posledním okamžiku uhnul. Jinak by byl dostal pořádnou ránu do hlavy. Obrátil se ke kamnům. Vzpomněl si, co mu maminka o kamnech říkávala, že si v nich lidé pečou maso. Zdali pak si Vasil také něco nepeče? To by přišlo Míšovi moc vhod. Podařilo se mu otevřít dvířka a za nimi opravdu uviděl něco ohnivě červeného. Bylo to ještě červenější než Vasilovy štětiny. Aha, to bude pečínka. Nedočkavě oběma předními packami sáhl po té červené hromádce, ale to se ví, už skučel bolestí, jak se sálil ořeřavé uhlí.
zalezl pod stůl, lízal si připálené tlapky a plakal. Najednou si připomněl, že se Vasil může každou chvíli vrátit. Zvědavost na jeho obydlí ho už přešla. Vyšoural se proto ven. Šlo to pomalu a bolelo to, protože na přední tlapky nemohl došlápnout. Na dvoře zahlédl běžet od plotu ke stavení myšku. Zapomněl na bolestivé šlapky a skočil za myškou, ale ta hned zmizela pod vysokou hranicí polen, narovnanou podle stěny stavení až pod střechu. Míša hrábl po myšce a celá ta hromada se na něho sesypala. Zůstal pod dřívím jako omráčen. Až najednou zaslechl pokřik, který mu nahnal husí kůži. Podle hlasu se sem blížil rváč kokráč a s ním ostatní drůbež, vepřík, ba i pes. V okamžiku ze sebe Míša setřepal ten náklad polen a chlupy se mu naježily hrůzou. Teď honem kam? Blízko byly otevřené dveře do chlívku. Je jistě prázdný, když odtamtud prasátko vyběhlo. Míša se tedy rozběhl tam. Jak vpadl ze světla dovnitř, neviděl kolem sebe nic, než jenom černou tmu. Skočil do zadního kouta, ale co to? Chlívek nebyl prázdný, medvídek v koutě na někoho narazil a hned ucítil v kožichu dva dlouhé, ostré hroty, jako by ho někdo na vidle nabíral a po celém těle mu začala tancovat jakási kopítka. To Míša v pruhu světla neznámého zahlédl a zděsil se ještě víc. Vždyť to na něho útočil sám čert. Míša zřetelně zahlédl jeho dlouhé rohy, strašlivé zuby a kosmatou bradu. Čert! Medvídek vyrazil z chlívku, vpadl rovnou mezi své pronásledovatele a hnal se přes ně dál. Strachem zapomněl i na bolest v popálených tlapkách. Škoda, že se nezastavil a neohlédl, co bylo zatím na dvoře. Především by byl ve dveřích chlívku spatřil ne čerta, ale obyčejnou kozu, která se sama dost vylekala návštěvou neznámého chlupáče. A před chlívkem by byl spatřil sedět kohouta, ale sotva by ho byl poznal, rváč kokrháč, byl teď schlíplý jako zmoklá slepice a peří měl napolo oškubáno. Míša neměl ani tušení, že on sám ho tak zřídil. Když totiž medvídek vyrazil z chlívku, neměl kohout ani kdy se uhnout. Vasilova zvířátka kruhem obstoupila orvaného rváče a lítostivě nad ním pokyvovala hlavami, pak mu sborem všichni zaspívali. Na tom našem dvoře všechno to krákoře, jen ne kohout. Z chvostu má pár brček, smutně věší krček, musel zkrotnout. Míša Kulička zatím utíkal a utíkal co nejdál od toho zpropadeného stavení. Utíkal tak dlouho, až únavou jen pletl nohama a konečně upadl. V hlavě měl pusto, jenom jako z velké dálky se mu pomalu vracelo sladké i smutné pomyšlení na maminku. Ano, Barbora teď jistě někde Míšu už druhý den hledá a trne strachem, co se mu bez její ochrany mohlo všechno přihodit. Ale divná věc
Zdá se mu, jako by sem opravdu stále z jedné strany zaléhalo Míšo, Míšo. Míša napěl sluch tím směrem, chvíli poslouchal. A pak vyskočil na všechny čtyři. Únava z něho rázem spadla. Nemohlo být pochyby. Hlas ho vedl průsekem do protější stráně, nahoru k nízkému smrčí. Tam, mezi prvními stromy vysokého lesa, vedle smrčí, spatřil podivnou společnost. Posměvačnou lišku, úlisnou lasičku, veselého srnečka a dokonce mrzutého, ale dobráckého samotáře jezevce. Všichni čtyři pobíhali kolem nějaké díry v zemi a právě odtamtud slyšel Míša, teď už docela zřetelně, maminčino volání. Teprve, když doběhl až na místo, viděl, co je. Barbora vjezela ve veliké a hluboké jámě, spola pokryté větvemi a trávou. Marně volala na Míšu, aby dal pozor, medvídek skočil rovnou do toho náručí, po kterém tolik toužil. Chvíli neviděl a neslyšel nic než svou maminku. Necítil nic než její teplé, měkce huňaté obětí. Ten si dál, teď je v pasti i on. A oba padnou Vasilovi do rukou, ozvala se liška. Teprve teď si medvídek uvědomil, co provedl. Cesta dolů do jámy byla snazší než zpátky nahoru. Ani Barbora nedosáhla na kraj jámy, tím méně se z ní mohl dostat maličký Míša. Skákal chvíli marně podle stěn jámy, jak nejvýš dovedl, pak vyskočil Barboře na hřbet. Barbora se i s ním zdvihla na zadní tlapy. Míša se také natáhl, ale marně, jáma byla příliš hluboká. Míša zkusil vyskočit, ale skulil se dolů na dno jámy a ještě si natloukl. Hej, Barboro, zkus to ještě jednou v tomhle místě. A jezevec ukázal tam, kde na okraji jámy rostl mladý doubek. Barbora se natáhla pod doubek na stěnu jámy a medvídek ji znovu vyběhl na ramena. Jezevec se zatím opřel předními prackami o kmínek stromku a se srnečkovou pomocí jej sklonil tak hluboko, že se ho Míša mohl zachytit. Medvídek znovu vyskočil, jezevec se srnečkem doubek pustili a hop, Míša byl z jámy venku. Přehoupl se po pružném kmínku nahoru jako na kolovadle. Vyskočil, napíjal uši, z lesa zaslechl nápěv a pak i slova Vasilovy písničky. Tři talíře od hrnčíře, krása krásoucí. Tři talířky od hrnčířky, div to divoucí. Tři talířky od hrnčířky, div to divoucí. Míša rychle vběhl za jezevcem a ostatními do sousední smrčiny. Všichni se přikrčili a bez dechu se dívali, co se bude dít. Vasil se objevil na stezce mezi stromy s nůší na zádech. Najednou se u jámy zarazil a radostí spráskl ruce a jejej, a to jsou k nám hosti, tak přece konečně. No však už jsem se bál, že ten kožich z tebe, Barbořičko, do zimy mít nebudu a budu. Počkej, jen co si přinesu z domova palici, provaz a sekiru. A hned se vydal znovu na cestu, mířil k svému stavení. Chytrá hlava uchystala na Barboru past. Hej, sahopsa, z mého ovsa nebudeš už krást. Hej, sahopsa, z mého ovsa nebudeš už krást. Teprve za chvíli se Míša s ostatními odvážili znovu k jámě.
Míša se rozběhl, vyskočil a zavěsil se do koruny stromku, po kterém před chvílí vyskočil z pasti. Doubek se sehnul, Barbora se ho přichytila, vzepřela se zadními běhy o stěnu jámy, ale slabý doubek se pod její tíhou vytrhl ze země i z kořeny a medvědice žuchla zpátky na dno jámy. Míša nezoufal, skočil hned k blízké jedli a začal zuřivě hrabat u její paty. Když odkryl kořen, zahryzl se do něho a rval jej ze vší síly. Jezevec přiskočil a začal medvídkovi statečně pomáhat, ale šlo to stuha, kořeny byly houževnaté a práce šla pomalu kupředu. Liška se naklonila k lasičce a šeptala jí tak hlasitě, aby to ostatní slyšeli. Vasil se s palicí vrátí dřív, než s tím budou hotovi. Míša se dopálil. Tak vy tak nepomůžete a ještě se smějete. A obě posměvačky tak, že včas zmizely v houštině. Jezevec poprosil Srnečka. Kamaráde, ty máš rychlé nohy, skoč pro kance, ať nám pomůže. Srneček se rozběhl vysokým lesem a za chvíli se ozval supot a dupot a vyřídil se konec. Sotva pozdravil a začal rovnou rýt pod jedlí. Teď šla práce rychle kupředu. Jeho silným tesákům žádný kořen dlouho neodolal. Brzy se jedle začala klonit a najednou rup a strom se s praskotem skácel. Jezevec, Míša a Kanec se do kmene opřeli a postrkovali jej, až spadl dolním koncem do jámy. Barbora po něm vyběhla nahoru a Míša jí vyskočil do otevřeného náručí. Z radosti se dali do tance a Barbora si dokonce zanotovala. Já v té jámě nezůstanu, já v té jámě nebudu. Kdyby na mě Vasil přišel, vzal by na mě sekiru. Medvědice Jezevci, Kanci a Srnečkovi pěkně poděkovala za pomoc a záchranu a rozběhla se s Míšou k domovu. Mířili k doupěti pod starou borovicí, ale Míša maminku zadržel. Mami, pojď. Na něj. Barbora se podivila. Ty se nebojíš? Míša teď byl plný odvahy. Proč bych se bál? Teď, ať se bojí Vasil. Běželi lesem opodál podle cesty. Za chvíli zaslechli Vasilův zpěv. Objevil se s provazem stočeným kolem krku, za pasem měl sekiru a přes rameno palici. Hlas má drsný, jazyk mlsný, košik přes léto. Měkké tlapy, tvrdé dráby, hádej, kdo je to? Měkké tlapy, tvrdé dráby, hádej, kdo je to? Míša už vstával, aby po něm skočil, ale Barbora jej zadržela. Teprve, když Vasil přešel, vyběhla tiše na cestu za ním. Tichounce přiťapala až přímo za něj, zdvihla se na zadní nohy a předními tlapami mu náhle zezadu přikryla obličej. Hádej, kdo to je? A Míša po ní rozpustile opakoval. Hádej, kdo to je? Vasil se lekl, který čerchmánci ze mne dělá blázny. A chtěl se vytrhnout, ale medvědice držela pevně. Hádej, kdo je to? No, tak, když jinak nedáš, hlas máš hluboký, že ty jsi kostelní předzpěvák. Tohle se ti povedlo, ale neuhodl jsi. Hádej, kdo jsem.
kdo ty jenom můžeš být. Máš tak chlupaté ruce, že ty mi chceš jistě nahnat strachu, abych se bál, že jsi medvěd. Ale kde pak? Já jsem přece viděl Barboru na vlastní oči v jámě a její medvěd tady na Zelené hoře není. A potom já bych se ani Barbory nebál. Každého přeperu na mne si netroufá ani Ivan Chlupáč, a to je nějaký silák a rváč. Ale počkej, tyhle chlupaté ruce a ten hluboký hlas i ta síla, že ty jsi zrovna Ivan Chlupáč. Ani Ivan Chlupáč nejsem, do třetice a naposledy. Hádej, kdo jsem. A já už hádat nebudu, radši se podám, řekni sám, kdo jsi. Tu Barbora pustila Vasila z tlap, ten se otočil, ale tím sedl na zem. Chvíli nemohl hrůzou promluvit. Zuby mu strachem jektaly. Tak co? Proč se nemáš k dílu? Nač máš tu palici a ten provaz a tu sekiru? Troufal jsi mě přece přeprat. A Míša se hned přidal. No tak, proč se nemáš k dílu? Troufal jsi z nás přece přeprát. Vasil začal prosit. Jej, paní Barboro, odpust mi to. Já jsem nevěděl, že jsi z jámy na svobodě. No, tak já ti to tedy odpouštím. Už se na tebe ani trochu nehněvám, ale líbíš se mi, já tě sním. A Míša po ní jako ozvěna. Líbíš se nám, my tě sníme. Vasil se zatím vzpamatoval z prvního leknutí a honem přemýšlel, jak z té kaše ven. Dostal nápad, že mě sníš a jej, to bych ti, paní Barboro, ani neradil. Každý člověk se zrzavými vlasy má hrozně hořké maso. Jazyk po něm pálí kolik dní a nemůžeš jej ničím ochladit. Míša si vzpomněl na pálivou houbu a jen se přikrčil při té hrozné vzpomínce. Barbora vrtěla hlavou. Ale jdi, to jsem opravdu nevěděla. Ani moje maminka mi nic takového neříkala. A to byla hodně zkušená medvědice. No jo, no věř mi to, já to přece musím vědět, jak chutná mi maso, když mám sám zrzavé vlasy. No jo, to je pravda, ty to musíš vědět, když máš sám zrzavé vlasy. Míša dostal z toho člověka s červenými vlasy hrůzu. Připomenul si i jeho začarované stavení, nejraději by byl od něho někde kraj světa. Zatáhl mámu za kožich. No, co chceš, Míšo, nezdržuj, vidíš, že mám důležitější starosti. Právě proto, maminko, ten člověk je zlý čarodějník. Má v domě červeného čerta a černého čerta a v tom se stalo něco neočekávaného. Vasil využil toho, že se Barbora poobrátila k Míšovi, rozpřáhl se palicí a medvědici by se bylo zle vedlo, kdyby nebyl v posledním okamžiku zasáhl Míša. Medvídek uviděl, co Vasil chystá, skočil mu pod nohy, zakousl se mu do lítka tak zuřivě, že Vasil bolestí pustil palici z ruky. Ale palice padla Míšovi rovnou na hlavu.
Medvídkovi se zajiskřilo v očích, pak se kolem něho udělala tma a on se svalil jako zabitý. Chvíli nevěděl o světě. Když se probudil, ucítil ze všeho nejdřív mámin jazyk. Barbora ho lízala po očích a tvářích. Vasil byl ten tam. Utekl, když se Barbora starala o omdlelého Míšu. Teď už nebylo na honbu za ním ani pomyšlení. Měl velký náskok a pak měl sebou sekiru a mohl na ně číhat někde za stromem. Když Míša spatřil známou stráň a ocitl se zas v útulném domově pod Borovicí, byl celý blažený. A nebyl by dál jejich pelíšek ani za celou zelenou horu i s Vasilovou chalupou. Máma mu snesla znamenitou večeři a Míša usnul šťasten v jejím náručí a ani nedoposlouchal ukolébavku. Spí, synáčku, spí, zamůř očka svý. Lepší doma suchá kůra, než v cizině medu fůra. Spí, můj Míšo, spí. Spí, můj Míšo, spí. Druhý den ráno by si byl Míša málem už ani nevzpomněl na Vasila a na všechny trampoty, které mamince i jemu způsobil. Na ošklivé věci medvídek hodně brzy zapomínal. Ale Barbora nezapomněla. A tak se už brzy zasvítání medvědice s medvídkem blížili k Vasilově chalupě. Okna i dveře Vasil tentokrát z opatrnosti zavřel a tu Míšu napadlo, že by se mohl spustit do chalupy tou dírou ve střeše, kudy se jindy hrne ven kouř. Barbora to Míšovi dovolila. Sama by se úzkým komínem dovnitř nedostala a potom Vasil ještě netopil a cesta kamny byla bez nebezpečí. Poslámě dušků se Míšovi lezlo špatně, tlapky mu po nich klousaly, ale nakonec se přece jen vyškrábal ke komínu. Nahlédl jim dolů a hrůza ho pojala z té bezedné černé hloubky. Nechtěl se však ukázat jako strašpitel a tak se odhodlaně spustil dolů zadními packami napřed. Komín byl tak úzký, že se jim medvídek sotva prodíral a smetal přitom ze stěn silnou vrstvu sazí jako ohromný kominický kartáč. Saze vířily vzduchem, štípaly medvídka do nosu. Jeho mocné kýchnutí se rozlehlo tichým domem jako rána z děla. Vasil se vyjeveně v peřinách osadil. Odněkud ze stěn se ozývalo jakési silné škrábání, supění a rachot, jako by se zdi rozpadaly. Najednou Vasilovi jeho červené vlasy vstaly na hlavě hrůzou, jako hřebíky nad kamny ve zdi se otevřela dvířka na čištění komína a z nich vykoukl čert. Opravdovský čert, chlupatý až běda, s dvěma malými růžky. Byl to Míša, obalený sazemi. Ty růžky to byla jen medvídková ouška, ale pro Vasila to byl čert, který si jde pro jeho hříšnou duši.
V mžiku se pokřižoval, vyskočil a než měl Míša čas vylézt v celé své černé kráse na kamna, vyrazil zděšeně ze stavení a vraty rovnou ven do lesa. Tam už čekala Barbora. Medvědice hnala Vasila zpátky k chalupě. Tam se k honbě připojil i Míša. Barbora ho nechala utíkat za Vasilem samotného. Sama usedla do křoví a dívala se na tu honičku. Tu Vasil upadl přes kořen a natáhl se jak široký, tak dlouhý. Jak mu Míša utíkal těsně v patách, klopítl v běhu o něho a udělal přes něj pěkný kotrmelec. Lekli se oba asi stejně. Sedli si proti sobě a vyjeveně na sebe hleděli. Vasil se vzpamatoval první, ale koukejme, já si myslel, že je to čert a on to zatím jen takový malý, roztomilý medvídek. Míša se urazil, že s ním Vasil mluví jako s nějakým kotětem. Já nejsem malý. Já jsem velký medvěd a nejsem roztomilý, jsem zlý, jsem strašně zlý. I králíci se mě bojí, i lišky, i ten tvůj rváč, kokráč. No jo, no já vím, ty jsi strašně veliký a strašně zlý, no tak pojď sem, ty štěně. A Vasil si přitáhl Míšu dobrácky za kůži, položil ho vedle sebe na mech a hladil ho po hřbetě. Ale chlapče, vždyť ty se strachem celý třeseš. No, no, neboj se, já ti nic neudělám. To já jen na veliké a zlé medvědy beru palici. V té chvíli se k ním Barbora zezadu tiše připlížila. Odtáhla Míšu stranou a sama si nepozorovaně lehla na jeho místo. Vasil se rozhlížel po lese a dál projížděl rukou teplý Barbořin kožich v domnění, že to hladí Míšu takové mrně a co dovede nahnat strachu. A zatím se schuděro polekal víc než já. No neboj se, neboj malý. A najednou spatřil před sebou Barbořiny ohromné uši a velikánskou tlamu. Zděsil se toho zázraku, jakým malý medvídek tak najednou vyrostl ve strašného medvěda. Bleskem vyskočil a chtěl se dát na útěk. Barbora však po něm sáhla, popadla ho za límec a složila před sebe. Ve Vasilovi by se byl v té chvíli krve nedořezal. Byl přesvědčen, že udařila jeho poslední hodinka. Míšovi bylo najednou chudáka nějak líto. Ale Barbora už zvedala nad Vasila tlapu, jako on předtím na ní zvedal palici. V posledním okamžiku ještě Vasil poprosil, ale pro boha tě žádám, drahá Barbořičko, aspoň jedno přání před smrtí mi splň. No, to nevím. Až podle toho, co to bude. Ještě bych se rád naposledy hodně a dobře najedl. Kdybys mi dovolila navařit si ještě jitrnic. Ani smrt by mi nepřipadala tak těžká. Mé jitrnice jsou znamenité, po kraji proslulé. I vy byste si na nich jistě pochutnali. Mám už pěkné prase, vykrmené na zabíjačku. Tak dobré jitrnice jíst nebudeš, co živa budeš. Míša se natáhl mámě k uchu. Mami, dovol mu to. Já bych moc rád ochutnal ty dobré jitrnice.
Barbora povolovala. No, ale nebude to dlouho trvat. Máš všechno na to vaření připraveno? Všechno, Barbořičko, všecičko, jenom špejle mi ještě chybějí, ale to je maličkost. A jak si chceš ty špejle opatřit? No bože, což pak je tu ještě málo dříví v lese? Z jednoho stromku bude špejlí na 10 zabíjaček. Sekiru mám tamhle na pasece i pilu tam mám. No, tak dobrá, pojďme. Ale to ti povídám, s tou sekirou žádné hlouposti, nebo umřeš bez jitrnic. Při kraji paseky porazil Vasil buk, položil jej jedním koncem na pařez a dal se do řezání špalků. Barbora se sama chopila druhého konce pily. Ukáž, ať to jde rychleji. A tak řezali oba, jako by byli spolu odjakživa nejlepší kamarádi. Z Vasila, jako by všechen strach spadl. Byl zase i v tváři červený a oči mu jen svítily. Míša jim k tomu notoval. Moc se petřek, moc se petře, nepřepepři toho vepřek. Moc se petřek, moc se petře, nepřepepři ho. Jestli vepře přepepříš, sám si petře vepře sníš. Jestli vepře přepepříš, tak si ho sám sníš. Kmotře petře, opepři si toho vepře. Kmotře petře, pepři si ho. Uříznutý špalek položil Vasil na pařez k rozštípnutí. Rozmáchl se sekirou, zaťal ji hluboko do špalku, ale marně ji táhal zpátky. Barbořičko, prosím tě, pomoz mi vyprostit sekiru ze špalku. Zasekla se mi a vězí v něm jako přibitá. Máš víc síly než já. A jak to mám udělat? Takhle, popadni špalek oběma tlapami tady ve škvíře a vší silou jej otvírej, já vytáhnu sekiru. Barbora vstrčila přední tlapy do rozštěpu a rup! Vasil vytrhl sekiru ven, rozštěp srázem sevřel a Barboře zůstaly tlapy ve špalku. Marně jimi škubala ven, špalek ji držel pevně. Ha, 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 tak přece budu mít kožich na zimu a na tvých tlapách si pochutnám víc než na těch slavných jitrnicích. Teď Barbora viděla, že ji Vasil s těmi jitrnicemi a špejlemi podvedl. Míša byl celý skoprnělý nad novým máminým neštěstím. Marně se pokoušel sám špalek rozevřít a mámu vyprostit. Sepěl přední tlapky a prosil Vasila. Vasilenko, dobrý člověče, nezabíjej mámu. Co z toho budeš mít? Kožich ti za čas moly sežerou a medvědí maso za mnoho nestojí. Podívej se, když mámu pustíš, já tě budu celý život obveselovat, zpívat a tancovat ti budu. A máma ti bude v práci pomáhat. Barbora se přidala. Budu, Vasilenko, budu. Vodu ti budu ze studánky nosit, dřívy na zimu štípat, pluh na poli tahat. Vasil se zamyslil, což o to. Síly máš na to, habaděj. Jen kdyby ti bylo možná věřit.
Podívej se, Vasilenko, takhle jeden druhého pronásledujeme a nikdo z toho nic nemáme, jen samý strach a samou svízel. Kdybychom si pomáhali, hned nám bude život lehčí a veselejší. Já jsem nezačal, to ty jsi začala chodit na můj oves. Pro trošku toho osení. Vasil se znovu zamyslil, víš, Barboro. Já jsem už jako malý kluk chtěl být medvědářem. To je živobytíčko. Celé dny jenom zpíváš a tancuješ, jinak ani prstem hnout nemusíš a penízky i jídlo se ti sami hrnou a my tři spolu. A Vasilovi najednou oči a zuby zasvítily ve smíchu. My tři spolu budeme krásně zpívat a tancovat. To bude hotový cirkus. Při těch slovech už vyprošťoval Barboru ze špalku. Barbora byla šťastná, že je na svobodě. Vasil měl radost, že bude mít s medvědy postaráno o živobytí, a Míša se těšil, že budou společně dělat cirkus. Na zkoušku si hned několik kotrmelců udělal. A tak se všichni tři vydali svorně na zpáteční cestu k Vasilově chalupě. Kolem hájem, širým krajem, jak jde cestička, jak jde cestička, jak jde cestička. Kdo si píská, tam si výská, Míša kulička, Míša kulička. Tady jsem, mámo. Vasile? Míšu medvídka, kom teď dá